Tady pan Odvárka je, tak dáme zprávy. Prosím vás, Číně vadí striptýzové tanečnice na pohřbech. Chce je zakázat, no. V Číně se to rozmohlo prý, protože oni těma tanečnicema chtějí přilákat co nejvíc lidí, aby ten mrtvej měl pocit, že se s ním přišlo rozloučit hodně lidí. Je to zajímavý nápad, ale není úplně vhodný. Tohle je z domova, to už je dobrý, válka v Karlovarském orchestru, flétnistka zmlátila trumpetistu. A to nástrojem, jak jsem čet, což se mi zdá docela pěkný. Tohle to je, o čem jsem mluvil. Historik amatér Ovčáček odsoudil Peroutku za článek, který mu přitížil u gestapa. Tohle je taky z domova. Na MOL opilý cyklista se při dechové zkoušce pokoušel z přístroje napít. Jsou jenom některé země, kde se tohle dá zažít. Tohle je ze Skotska. Pes řídil traktor a zastavil provoz na dálnici. A zdůrazňuju v tom textu, že to není legrace, ten pes prej opravdu řídil. Putin může Zemanovi návštěvu brzy oplatit na finále mistrovství světa v hokeji v Praze. Mně napadlo, že by mohl jít do brány. Do druhý bych dal Zemana a zahájil bych trestní střílení. A... Swingers klub se změnil v církev kvůli boji s místními úřady. No tak to je taky pěkný, to se přijdete pomodlit a vrátíte se domů úplně k nepoznání. Takže to by bylo pro dnešek všechno.